Městské divadlo Mladá Boleslav uvedlo další díl cyklu Křeslo pro hosta. Tentokrát do něj v úterý 29. ledna usedla herečka Marta Vančurová. Měla jste dobré zázemí, proto státí se herečkou? Ne, já jsem to nikomu neřekla, že jdu dělat zkoušky na Damu, takže až když jsem je udělala, tak jsem to vlastně doma řekla. Bratr to věděl a ten mě asi tajně držel palce, ale to bylo všecko. Takže potom to bylo hodně velký překvapení v rodině, protože to nikdo nepředpokládal ani netušil, ale tak oni spíš tak jako koukali, co z toho bude, no, protože neměli představu, co to obnáší jako já. Já jsem taky nevěděla, co mě čeká. Takže tak, jak jsem studovala na Damu, tak postupně se s tím taky asi seznamovali, no. Já jsem směřovala k přírodním vědám, no, protože já jsem byla hodně navázaná vždycky na přírodu od malička. A tak to bylo takový jako logický pro mě, že se budu zabývat kytičkama nebo tak něčím. No, a pak osud zasáhl a bylo to takhle a je to takhle. Ta příroda vydržela vám dodnes? No, tak to je samozřejmě fenomén, který vás provází životem pořád, tak já mám čím dál větší vztah k přírodě, děkuju. A čím jsem starší, tak tím víc to potřebuju. Mám naštěstí chalupu v severních Čechách, takže mám kde relaxovat a kde pobývat teda. No. Lákalo vás to hned do nějakého velkého divadla, nebo máte za sebou zkušenosti s malými scénami? No, já jsem hlavně byla dlouhodobě spjatá s realistickým divadlem na Smíchově. To bylo nynější Švandovo. To byla moje domovská scéna od školy vlastně. Já jsem tam nastoupila už ve třetím ročníku do angažmá a byla jsem tam 20 let, takže to byl můj základ divadla. No a potom se to nějak postupně začalo měnit, to divadlo, a já jsem tam už nechtěla být a dostala jsem nabídku z Vinohradského, takže dalších 20 let jsem byla ve Vinohradském. A jinak já jsem samozřejmě vždycky tíhla spíš k těm malým scénám, k menšímu prostoru, protože asi to vyhovuje spíš mýmu způsobu hraní. A ten velký prostor mě spíš provokuje, protože musím používat jiný výrazový prostředky, než bych třeba chtěla, ale je to trénink a je to užitečný strašně. Já mám ráda třeba i malý scény, jako je Ungeld, kde hraju, a tak jako to střídání toho malého prostoru s tím velkým je docela užitečný, myslím. Mnozí lidé vás mají spjaty se spoustou filmů ze 70. 80. let. Filmy, které do dneška oslovují, nejsou to filmy, že by po pár letech zapadly. Spolupracovala jste taky se spoustou renomovaných režisérů, napadá mi například Karel Kachyňa. Jaká tohle to byla životní zkušenost? Tak já jsem začala filmovat už v roce 69 s Jiřím Suchým a vlastně už na škole, a ten film mě vždycky strašně bavil, a jelikož jsem si ty filmy víceméně jako vybírala, nebo teda všecko, co jsem udělala, tak vlastně jsem chtěla dělat. Nikdo mě nenutil do ničeho. To, co jsem chtěla dělat, to, co jsem si vybrala, tak jsem dělala z lásky a myslím si, že i proto jsou to třeba filmy, které vydržely nebo které přetrvaly, které mají co říct do dneška, protože to byly pro mě zajímavé témata a chtěla jsem do toho jít. Zahrála jste si někdy tady v Mladé Boleslavi v rámci nějakého zájezdu třeba? Já jsem tady kdysi dělala tady v tom malém prostoru, právě jsme tady hostovali s violou. A to byl, myslím, Tákur, nebo Seifert, teď nevím. Ale hrála jsem tady v tom malém divadýlku a hrála jsem i v tom velkým s Vlastíkem Harapesem tu Sáru Bernardovou, když jsme jezdili. A jinak nevím, jestli možná jsme tu byli i s divadlem, ale to si nějak neuvědomuji, tak možná, že jo. Každopádně jsem na tom jevišti hrála. Marta Vančurová sklidila u diváků velký ohlas. O tom svědčilo i zcela zaplněné hlediště Malé scény. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská, Městské divadlo.